Dobrý večer všem, já se jmenuji Lenka, anebo taky Šivá, a ráda bych vás dneska pozvala ke společné meditaci. Bude se jednat o vedenou meditaci, která je vhodná jak pro začátečníky, tak i pro ty, kteří meditují pravidelně. Pokud ještě nemeditujete pravidelně a chcete začít, tak bych ze začátku doporučila 5 minut každé ráno a 5 minut každý večer. Někde začít musíme. Najděte si doma pohodlné místečko, kde můžete chvíli sedět a vydržet bez rušení. Může to být na gauči, anebo na křesle, anebo možná doma máte meditační polštářek. Uvelepte se, pokud potřebujete, opřete se, odepřete si záda, ať nepadáte ani dozadu, ani dopředu, ať máte páteř rovnou, ať se vám sedí pohodlně. Pohodlně se usaďte a teď věnujte pozornost svému tělu. Jestli v něm náhodou není třeba přemírání nějaké energie, nashromážděné za celý den, nějaká zlost, napětí. Pokud je v tom těle něco, co nechcete, co nepotřebujete, tak si jemně zamněte ruce a tu energii ze sebe vyšlete někde ven. Může to být třeba zeď, anebo jakýkoliv nehybný objekt, to znamená třeba stůl, anebo můžete i do plamínku svíčky. Jenom vizualizujte a představte si, jak ta energie proudí směrem ven. A jak vy se postupně sklidňujete vevnitř. A až budete mít provedeno, tak se zpátky posaďte do pohodlného sedu se skříženýma nohama, nebo můžete sedět na židli, pokud je vám to příjemné, pokud třeba nesedíte často se skříženýma nohama. A až budete pohodlně usazení, pomalinku zavřete oči a začněte pravidelně dýchat. Věnujte pozornost svému dechu. Jak proudí do těla váš dech. Zkuste se zhluboka nadechnout a s výdechem udělejte nějaký zvuk, přičemž necháte odejít všechno napětí, všechno bahno, všechno zlost, všechno negativní z těla ven. Nádech a s výdechem otevřte pusu a nechte ze sebe odejít všechno, co nechcete. A ještě jednou nádech. A s výdechem všechno nechte ze sebe odejít ven, negativního. S nádechem si představte pozitivní, láskyplnou, krásnou energii, která proudí do celého těla. A s výdechem vytlačte z toho těla všechno špatné ven. A ještě jednou nádech. Nechte ramena, ať vám klesnou dolů. Cítíte, že celé tělo je najednou o trochu uvolněnější. Že je v něm najednou jakoby více místa pro vás. Nechte oči zavřené. Ruce dejte na kolena, anebo do klína, dlaně směrem nahoru, anebo dolů, jak chcete. A teď si představte nad korunkou hlavy nějaké krásné, teplé světlo, které vám proudí s nádechem do hlavy a potažmo do celého těla a s výdechem se rozprostírá do všech buněk, do celého těla tam, kde potřebujete,
Třeba potřebujete zahojit zlomené srdce, anebo nějaký konkrétní zdravotní problém. Nějaké napětí, něco, co nechcete. A zase s nádechem vdechněte to krásné, hojivé, láskyplné, pozitivní světlo a s výdechem ho nechte rozprostřít do celého těla, do každé buňky v těle, do srdce, až po konečky prstů. A ještě jednou nádech. A s výdechem jako sprcha ta energie proudí do celého těla. A vy se pohodlně usazujete níž a níž. Cítíte váhu celého svého těla, jak je pevně spojeno se zemí, anebo s plochou, na které sedíte. A nadále vdechujte to krásné světlo do těla a opakujte to tak dlouho, dokud potřebujete, dokud vám to pomáhá. A postupně cítíte, jak to světlo nejen zaplavuje tělo, ale zaplavuje vám všechny buňky v něm a prochází pokožkou směrem ven z těla, tvoří kolem vás takový jakoby opár, takovou bublinu jemnou páru. A vy se postupně ocitáte nejen ve svém těle, ale to vaše vědomí prorůstá směrem z těla ven, do prostoru kolem vás, do celé místnosti, ve které jste, do vašeho okolí, potažmo do celého vesmíru, do celého vašeho světa. To vědomí je limitováno nejen tělem. Vy máte tělo, máte mysl, máte myšlenky, avšak vy jste mnohem víc než jen toto. Jakoby pociťujete určitou jednotu se vším kolem vás, se svým tělem, se svým dechem, se svým okolím. Přes své srdce a vědomí prorůstáte všude kolem vás a cítíte přítomnost všude, svého vědomí všude kolem vás. Tak jako plod v lůně matčině, ačkoliv mamku nevidí, tak cítí, že kolem něho je, všude kolem. A vy jste jako to miminko, jako to embryo, které cítí tu všudy přítomnou lásku, pohodlí, pozitivní pocity, vědomí. Teď k vám nic špatného nemůže, jen sama pozitiva a dobré věci. A teď už nic nedělejte, zkuste na nic nemyslet. A teď už nic nechtějte, nic nechcete, nic nepotřebujete, všechno máte. Teď a tady, vše máte a nic vám nechybí. Nejenže nic nechcete, nic nepotřebujete, ale pociťujete, jak jste ničím. Nejste ani svým tělem, ani svou myslí, ani svým intelektem, rozumem, ani svou osobností, ani svým charakterem, ačkoliv to všechno máte. Jste absolutně ničím, nic nechcete, nic nepotřebujete a na nic nemyslíte.
Pokud zaznamenáte nějakou myšlenku, která k vám přijde, tak ji jenom zaznamenejte a nechte jako větříček zase odejít. Nenásledujte ji, nechoďte za ní, nerozvíjejte ji. A dělejte to tak dlouho, až vaše hlava, až vaše mysl bude úplně prázdná, nic v ní není. A vy jenom vnímáte to, co jste ve skutečnosti. Nepřekládejte, jen vnímejte. Neanalyzujte, nesuďte. Pouze vnímejte sami sebe a svou existenci. Teď a tady. Celistvou, kompletní. A jen seďte. Mějte oči zavřené. A vnímejte. Cokoliv vám přijde, je správné. Jste pouze nezúčastněným divákem, pozorovatelem. Pokud chcete jít hlouběji, pozorujte toho, co pozoruje. Odkud přichází to uvědomění si vlastní existence. Cítíte absolutní uvolnění. V hlavě nic nemáte. Nic vám nechybí. Teď jen chvíli seďte a nic nedělejte.
Cítíte jen absolutní ticho. A ticho v józe znamená kompletní absence všech myšlenek. Teprve, až je mysl klidná, jsme schopni vnímat sami sebe, svou existenci, své já, jakkoliv to chcete nazvat. Užijte si pár slastných posledních momentů. A meditaci zakončíme Savitri Gayatri mantrou, jednou z nejposvátnějších manter, která existuje, která spojuje všechny světy do jednoho. Ten hrubě hmotný, individuální, náš, člověčí, lidský, s tím jemně hmotný, až po nebesa, až s tím úplně jemně hmotný, až po ten, ve kterém se rozpouštíme a splýváme v jedno se zdrojem, s Bohem, chcete-li. Zboka se nadechněte, kdo znáte, pojďte se mnou. Om Bhurabhuvah Svaha Tatsaviturvareniyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhyo Yo Nah Prachodayat. Om Bhurabhuvah Svaha Tatsaviturvareniyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhyo Yo Nah Prachodayat. Om Bhurabhuvah Svaha Tatsaviturvareniyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhyo Yo Nah Prachodayat. Om Shanti Shanti Shanti. Hari Om. Dejte dlaně k sobě, lokty od sebe, mírně se ukloňte. Zkuste pocítit jednotu mezi sebou, svým tělem, svou myslí, svou duší a absolutnem. Jsou jedno. Začněte si jemně třít dlaně a dejte si jednu dlaň na hrudník, tu levou, a tu pravou si dejte na oblast břicha a solar plexus a vnímejte energii, která proudí mezi vaším srdcem a pupíkem. Vaše srdce, krásné srdce, plné lásky, až po pupík, potaž pod břišek. Tam, kde sídlí vaše intuice, vaše já. Takový ten pocit, kdy vždy víte, co je pro vás správné, co je pro váš vývoj důležité a dobré. Bez toho, aniž byste si to museli nějak ospravedlňovat, aby do toho nějakým způsobem vstupovala hlava. A vy víte, že to vždy naleznete uvnitř sebe samotných a že máte tu možnost se s tím vždy spojit.
Dejte dlaně k sobě, ukloňte se. A pomalu otevřete oči, prokveďte očima do okolí před vámi a kolem vás. Možná se vám věci zdají o trošku jasnější, o něco malinko ostřejší. A já už vám přeji hezký večer, anebo pěkný zbytek dne, nevím, v jaké části dne se ocitáte, a těším se brzy na viděnou či naslyšenou. Šanty.